Výstavu Zlínský salon mladých můžete navštívit v Krajské galerii ve Zlíně. Tento projekt je nedílnou součástí širší prezentace současného výtvarného umění, která navazuje na tradice slavných baťovských přehlídek soudobého umění. Zlínských salonů z let 1936 až 1948, které pořádala firma Baťa. Je to již devátý ročník trienále výstavy mladého umění. Na rozdíl od Benátek jedeme v tříletých cyklech, takže trienále. V současném ročníku se představuje 19 vystavujících, potažmo uměleckých dvojic, nejsou to vždy jednotlivci. Výstava je instalována tak, jak to u salonu bývá zvykem, v jednotném prostoru, aby si návštěvník mohl porovnat jednotlivá díla mezi sebou. Tenhle výběr byl svěřen odborné jury, která byla složena ze 6 kurátorů z České a Slovenské republiky. Na jejich základě vybrali 19 instalací a děl od 19 začínajících nebo již lehce etablovaných výtvarníků, kteří se pohybují na českém a slovenském trhu i s přesahy do zahraničí. Máte možnost od každého z nich zde vidět jedno dílo, které prezentuje polohu jejich tvorby. Výstavu doprovází nekonvenčně zpracovaná česko-anglická publikace. Jakmile výstava 10. listopadu skončí, galerie začne připravovat další expozice. Jednou z nich bude Open Call rodičovská, ve které se představí výtvarníci, kteří v posledních letech z důvodu péče o dítě nebo osobu blízkou přerušili nebo výrazně omezili své dosavadní výstavní aktivity a nyní by na ně opět rádi navázali.